Prázdniny patří dětem a letním táborům. My vám ukážeme jeden výjimečný hudební. Do Jemčiny na Jindřichohradecku se sjela stovka jihočeských dětí, které baví muzika a zpěv. Dokonce tak, že se na táboře učí každý den nové písničky. Letních táborů jsou na jihu Čech desítky, ale u Nežárky na Jemčině se děti věnují hlavně hudbě. Venku pálí slunce a tak starší holky zpívaly v chatce. Zkoušíme i o poledním klidu, holky chodí ke mně do chatky, trénujeme prostě, kdy to jde, pořád. Na Jemčině nechybí běžné táborové aktivity. Děti se učí chodit na chůdách, pádlují po Nežárce na lodích a družstvo tygrů připravuje svoji vlajku nebo vymýšlí pokřik. Ten tábor je jiný tím, že se tady zhruba tak 30% dětí s námi jede bavit muzikou úplně poprvé. Nejmladším dětem je 5 let, jejich starším kamarádům přes 20. Pro ně je to hudební soustředění. Děti přijeli z Písku, Tábora a Českých Budějovic. Na Zobcové flétny hrají třeba v jídelně. Muzika děti spojuje. Na hudebním táboře hrají na různé nástroje, které se vybrali v hudební škole. Zobcová flétna, je to příčná flétna, máme tady bicí, máme tady klávesy, máme tady zpěváky, máme tady elektrické kytary, máme tady basové kytary. Táborníci cvičí hned na několika místech. Nejvíc dětí se ale pokaždé sejde v sálu. Baví mě to a hraju na klávesy. Střídají se hity, ale i hudební žánry. Hraje se pop, rock, hard rock nebo metal. Hraju na elektrickou kytaru, hraju 6 let už. Jsem tady prvním rokem na Jemčině, hrozně se mi tady líbí. Učitelé jsou pro ně zároveň kamarády, pomůžou a poradí. Hudební tábor láká děti už 18 let. A já se s nima tady vídám jednou za rok a vždycky koukám, kam se posunuli, co se naučili, jsou úžasní. Každý večer je koncert, vždycky to platí tak, že kdo se dopoledne něco naučí a je schopen to večer předvést, tak má šanci. Společně nacvičili hit Bruno Marse. Anglický text částečně upravili do češtiny a tohle je výsledek. Hudební tábor na Jindřichohradecku má totiž jeden vrchol, na který se děti hodně těší. Závěrečný koncert bude v Nové Bystřici, bude to 25. v sobotu od 17 hodin a všechny samozřejmě srdečně zveme. Přijedou rodiče, příbuzní a kamarádi. Mladí muzikanti předvedou, co se na táboře naučili. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Zprávou z hudebního tábora se s vámi prozatím loučím. Zůstaňte dál s Jihočeskou televizí.